Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak moc krásný večer, vážení posluchači a diváci. Já koukám, že tady mám malou chybičku, že tam nemám dole lištu a už jsem to napravil. Já vás moc vítám ve vysílání opět na Svobodném vysílači. Tentokrát v úterý 17.3. a s Miroslavem Zelenkou. Míro, hezký večer. Dobrý večer. Tak. Dnešní pořad, vy, kdo se díváte na televizi, jeho téma vidíte samozřejmě, je to s číslem 298, už se nám blíží, 300, velmi rychle. Ale... Já něco slíbím, doufám, že to dodržím. Jasně, já vím potom. Na 300. Na 300 program budu na obrazovce. Ty jo, no krásný. A dál už potom taky, jo, nebo jenom ten 300? To ještě nevím, Tak uvidím, jak se to osvědčí. Paráda, no, paráda. Jestli lidi řeknou, teda Zelenku vidět nemusím, fakt. Dobře. Takže současná situace a pozitivní a negativní složka ega. Tak, to je dnešní téma. Já si myslím, že... To bude zase zajímavé. Já si myslím taktéž, že se nevyhneme tématu současné doby. Já se obávám, aby jsme se k té druhé části dostali. Jo, díky. Dobře. Jinak jsem chtěl ještě říct k tomu obecnému názvu, že jo, všechno a zřejmě i budoucnost, tak myslím, že to zřejmě můžeme úplně v klidu vynechat. Ano, že to bude i budoucnost je jinak. Bude jinak především. No, ta už je. Ta už je, no, takže. Ne, tak ale budoucnost, to, když no, je budoucnost, tak je to přítomnost, jo. Budoucnost no, jasně, to pak bude. No. Ale myslím si, že to, co se děje teď, se tak moc nepředpokládalo, i když teda pak uvedu nějakou výjimku, nebo to můžu říct hned, jo. Protože jsem dostal upozornění na knížku jakési Sylvie Brown, která napsala knížku Ends of Days, což by se dalo asi přeložit jako konec dní. A v ní je popsáno, jak kolem roku, je to 10 let stará knížka, kolem roku 2020 se vážná nemoc podobná zápalu plic rozšíří po celém světě. Bude napadat plíce a dýchací cesty a bude odolávat známým způsobem léčení. Ještě více překvapující než nemoc samotná bude skutečnost, že náhle zmizí stejně rychle, jak se objevila. A vidím, že tady je běžně k dostání dokonce ta kniha, ale dokonce, představ se to. To je zajímavé, že mi to tady neukazuje. Snímek, počkej, já se jenom takhle zkusím, jo takhle. Aha. To je jako o tom Titaniku, že jo, taky vyšla knížka o tom, jak ztroská ta loď velká za loď s názvem Titan. No, no tady jsem to hodil na obrazovku, takovou nabídku Sylvia Brown, End of Days, no. To je ono. Ale je to teda v angličtině, bohužel. Bohužel jenom v angličtině, koukám. No nic, dobře, to je jenom tak pro zajímavost. Tak už to nepotřebujeme mět, už to zažíváme, že jo. No. Akorát, že tam je třeba nějaký konec, aby jsme se dověděli, jak to dopadne. No, uvidíme, tak ono to nemusí přesně tak dopadnout, je to. Ne, to ne. Ale mě to taky velmi zajímá. To je celá taková věc, kvůli čemu si myslím, že je to všechno připravený a řízený. Protože tady se něco prostě musí... Já, Pavle, já tě přeruším, pojďme na perličky. Pojďme na perličky a potom se dostaneme k tomu. Ano. Tak já začnu. Turecký prezident Recep, já nevím, jak se to čte, Erdožan asi. Recep, ne? Jako já mezi Recep Erdožan, ne Recep. To druhý. Jo takhle. Recep, no. Erdogan. Ale jestli se to nečte Erdožan, já nevím. Fakt. To asi ne. No máš říkat Erdogan, no. Dobře. Představil veřejně svůj plán obnovy
Aha. Osmanské říše. Tak jsme doma. Turecká hranice začíná v mém srdci u Vídně, Jaderského moře, východního Turkestánu, čínské autonomní oblasti Xinjiang a severu Černého moře, řekl v projevu na shromáždění Islámské strany spravedlnosti a rozvoje v Izmiru. No. Tak koukám, že má široké srdce. Ano, vyjde se jich tam hodně. Neuvěřitelnou částku 15 milionů korun dostal údajný kněz Tomáš Žalík na bizarní projekt Víra nevěřících od nadace Johna Templetona, ta, co mu dala už těch 30 milionů, tu cenu. Aha. Za co vlastně hodlá údajný kněz Halík utratit tyto nekřesťanské peníze, které průměrný občan nevydělal za celý život? Především je to výzkum velkých otázek, jako jak pojmout božské a jak se mění náboženství globálně. Něco asi to, jak pojmout božské, něco asi jako... Jako byl elegantní Bůh, ta knížka, nebo je. No a kolik jsi dostal ty, Míro? Za nějaký, od nějaký nadace, protože to je vlastně, jak říkáš, něco podobného. No nebo, jo, no. Nebo někomu se dá, někomu se nedá. Nadace Johna Templetona mě nezná, no. Nezná, aha. A vidíš to. Asi jsi to napsal špatně. No, tak v životě napsal sám Halík jedinou odbornou práci, a to Křesťanství jako utopie v roce 72, za níž byl oceněn ústavem ateismu v dobách tuhého Husákova režimu. Ateismu, ano, to je ústav ateismu. Křesťanství jako utopie, takže... Tak tenkrát... No, teď je z něj zase křesťan, a teď zase skoro není křesťan. Tak se to hodí zrovna. No, tak hlavně, tak. Že to sype, no. Pan režisér Hřebejk napsal na Twitteru: Koronavirus je ideálním spojencem ANO, fašistů a komunistů při pokusu převzít Českou televizi v situaci zákazu demonstrací. Ty Hřebejkové a Hrušinský. To snad není možné. To je takový nesmysl, co napsal, že? Ale totální nesmysl přece. No jo, kdo pak tady demonstruje, že? Když už, no. Ale ne, tak hlavně se mi líbí. Ten Hrušinský se tvářil, jako když Babiš vymyslel koronavirus, aby zlikvidoval jeho divadlo. Zlikvidoval jeho divadlo, to už bylo úplně. No jo. Německá kancléřka Angela Merkelová dnes v parlamentu, ono to není dneska, to jenom čtu, dnes v parlamentu uvedla, že se podle ní koronavirem nakazí 60 až 70% Němců. Což se nedá nějak úplně polemizovat, ale virus je v Evropě a my proto musíme mít porozumění, dodala Merkelová. Jasně, jako co tím myslela, jako... Pro všechny, jako kdo sem přijde. Porozumění, jako i virus je taky imigrant, jo. Asi takže... taky je imigrant. No hele, ale jako kolik, když je epidemie chřipky, kolik tak lidí se průměrně nakazí z té populace procent? Já nevím, říkají snad 15. 15%, myslíš, jo? Já nevím. No já si myslím, že to je minimálně těch 50 vždycky taky, ne v jednu chvíli, ale prostě postupně, víš, jako, že jednomu to odezní, druhý to dostane. To někde dá, nevím, když je taková vlna chřipková epidemie. Já si myslím, ale že to asi není to opravdu chřipkou, protože ono se tam taky míchá do tohoto, to, čemu se říká nachlazení, jo, kdy ten člověk má rýmu. Kašel, ale není to skutečná chřipka. Tak, ono to není důležité, co to je. Důležité je, jaký to má průběh a jaký případný následky. A co se s toho udělá? To je velmi důležité. A co, no to teď až, jo, jinak je to, jo, jo prostě, protože ví se... Pavel, dostaneme se k tématu, tak pak potom já jenom dokončím ty perličky, jo, pak budeme mluvit určitě díl a třeba budou otázky. Ano. Tak, líbil se mi titulek, nevím, kde jsi na novinkách. Češi vykupují mouku a paštiky, Němci zlato, Američani střelné zbraně. Kouzel. Jak to uvažuje, věď, přesně. Tak Němci se zlata asi nenajedí, no. Američani si zase budou chránit to, co si nakoupili. Nakradli. No, uvidíme. Pak se mi líbil vědci,
z Michiganské univerzity z Ústavu perspektivních výzkumů v USA zjistili, že přebytek hmoty nad antihmotou se dá vysvětlit existencí procesu axiogeneze. A tím pádem vysvětlení, proč je ve vesmíru hmota. Ve výzkumu, který odhaluje tajemství vzniku vesmíru, se informuje ve zprávě Protisk. Axion je hypotetická částice, miliardkrát lehčí než proton, která se jen zřídka dostává do interakcí s obyčejnou hmotou. Kromě toho je axion kandidátem na roli částice temné hmoty. V nové studii věci tvrdí, že axion vysvětluje nedostatek antihmoty ve vesmíru a přebytek hmoty tím pádem. Tam se mi hrozně líbí jedna věc. Jo? Zvláštní a řekl bych příznačná podobnost se slovem axiom. Ano, je to jenom axion. Axiom je základní věta, která se přijímá bez důkazu a bez důkazu se považuje za pravdivou. Ano, ano, ano. No tady jo, to je jedna věc, ale druhá věc ještě, jo. Ano. Vědci zjistili, jak vznikla hmota ve vesmíru. Ale vědci už se vůbec nezabývají tím, jak vznikl axion. Jo. Tak oni říkají, axion může za to, že vznikla hmota. A jak vznikl axion? A axion je taky hmota přece. Byť je milenkrát lehčí než proton. No mně se líbí, že to je hypotetická částice, přesto je lehčí, přesto má nějakou váhu teda. Jo? No tak oni to vypočítali, že jo. No, tak, no ale hypotetická částice jako sama o sobě by je hypotetická, takže ta vlastně jakoby neexistuje, že? Tak nemůže mít ani váhu. Aspoň tak já to chápu. Ne, tak hypotetická je, že je to na základě jakési hypotézy, že by mohla existovat. Jo, takhle je to myšlené. Ale já si myslím, že zase je to ta Pišvejcová konstanta. No, že samozřejmě. Samozřejmě. Ale ne, ale mně se líbí to, že to nazvali ten axion, to je příznačný. Ale jak vznikl axion? To přece nic nevysvětluje. Že jo? Jak vznikl vesmír, když neřeknou, jak vznikl axion. Protože podle nich by hmota ve vesmíru nevznikla, kdyby nebyl axion. Jo? Ale jak vznikl axion? Nic. No, axion vlastně jakoby je pouze hypotetický, takže on jakoby nevznikl, ale díky té hypotéze vznikla ta hmota. No. Víš? Takhle to je myšleno asi. Tak. Je šikovně vymyšleno. Něco z dob bájného socialismu, kapitalismu. Ano. Toaletní papír je v posledních dnech žádanějším zbožím, než by se ještě před pár týdny mohlo zdát. Své o tom ví v Austrálii a mimořádnému zájmu se těší i v Japonsku. Před čím dál tím častějšími krádežemi hebkého pokladu se japonští obchodníci chrání různě. Někteří papíru přikládají kletby a překvapivě to prý funguje. Zatímco někteří obchodníci přidávají toaletním papíru symbol očí, které lidi upozorní, že jsou sledováni, Itachi Beová přidal ještě několik znaků v písmu kanji. Jak žena sdělila CNN, které o jejím nápadu informovala, nápis znamená zhruba toto. Pokud ukradneš toaletní papír z obchodu, uloví tě hladová příšera a sežere tě. Ale prý to funguje. Tak lidi přestali krát toaleťák. Já tomu věřím, akorát asi jsem úplně nevzdělaný nebo něco, ale proč je takový zájem o tento toaletní papír? K čemu je dobrý v současné době? Já nevím, no. Mně hlavně mě připadá legrační v tom, když si lidi kupují roční zásobu toaletního papíru. No. Když bude krize, tak nebude co jíst. No právě. Když nebude co jíst, tak nebudou mít co, tak nebudou mít co vyměšovat a nebo potřebovat toaletní papír. Já právě pořád nevím, všichni říkají, jak se schání toaletní papír, já nevím proč. Můžete mi jedno napsat nebo říct si někdo z diváků, posluchačů, proč je zájem o toaletní papír? Nechápu. Nevím. No, tak. Dobrý. No. Ale Itachi Beová uvedla, že od té doby, co jsou toaletní papíry opatřeny kletbou, nezmizel ani jediný. Asi jsou pověrčiví, ale co my víme, co taková kletba,
Já tady o tom mluvím stále, že jo? O těch parazitických kvazibytostech vznikající kletbou, co dokážou. Tak potom, věděli jste, že dosavadní počet mrtvých kvůli nákaze koronavirem je v Číně v absolutních číslech menší než počet lidí, kteří by zemřeli při dopravních nehodách nebo pracovních úrazech v případě, že by v oblasti karanténě fungovali jako normálně? Tak ono jich umřelo méně, než kdyby to tam fungovalo normálně. Ano, to je docela zajímavý. No, tak... No, bacha na to, když takhle budeš mluvit, aby se na tebe někteří jedinci do tebe nepustili, jo? Že si... No, ať se pustí, ale já cituju. No, já vím, no. Tak, pak to se stačí, mi líbilo. To stačí, to je... Citovat, to je... To stačí. Dobrý. Čínský disidentský umělec Badiukao zažil šok, když přijel do Prahy a zjistil, že odkaz Václava Havla bledne. Kde on je? No, je to čínský disidentský umělec. Teď je v Praze někdy. Já vím, ale kde je ten odkaz, který bledne? Nebo to je myšleno jako obrazně? Obrazně, ano. Aha. Tak už to no, máme prostě první. Tady mají pocit, že už asi ho tak lidi nemilujou jako předtím. No. Co tam máme, telefon? Ne, telefon ne, ale píše Jarka, Jaruška. Toaleťák jde na dračku proto, Pavle, kdyby jsme se z toho všeho posrali. Ale no, to je v Japonsku. Já vím, no, já vím. Ale i tady, jako, myslím, že ale jako... Když nebude co vyměšovat. No jasně, to je jasný. Ale jako, když nebyl, skutečně nebyl, anebo se ani nekupoval, proč by se kupoval kdysi za komunistů, že jo? Když se mohlo němu ušetřit, protože byl dost velký rudý právo a utíral se zadek s něčím jiným, no tak já si myslím, no, že bychom si poradili, že? V tom článku bylo dokonce napsáno, že některé noviny přikládají volné prázdné listy, že jo? Jo, k tomu. No, jako k vydání, že jo? Ano, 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 ano. Ale hlavně, aby to nebyly ty křídový, to není dobrý, člověče. Rudý právo nebylo úplně na tyhle čely. Ne, nejsou dobrý ty křídový výtisky, jako to opravdu, to jako dost dobře se nenechá použít, to učili jsem zjistil. Ne. To je špatně. Dobrý. Tak, teď se dostanu k organizačním věcem a budeme hodně rychle hotový, že jo? Všechno spadlo, jo? Ano, přesně ne, tak. Já nevím výhledově, samozřejmě jsou tam akce jako na pozdější data, ale prostě, že jo, momentálně nevím nic, co by se kdy mohlo konat. Protože jsou tam vzdálené akce na červen, tam jsem měl zaplatit zálohu asi 1000 euro, tak jsem ji nezaplatil, protože co já vím, co bude v červnu, že? A jestli mi ji pak vrátili. Takže pokud se situace změní, tak ty semináře, které byly naplánovány, tak bych určitě rád pro lidi uskutečnil v nějakém náhradním termínu, ať to bude květen, červen nebo případně červené srpen, protože jsem zjistil, že zase s tou návštěvností to o těch prázdninách není tak špatný, jak by si člověk myslel. Ostatně ono více seminářů se koná, ne mých, ale více seminářů se koná. Koná o těch dovolených, takže asi to není taková tragédie. Jinak jsem chtěl upozornit na to, kromě teda seminářů, že ani to setkání 1. dubna v Praze určitě nebude, protože budou ještě zavřeny hospody, všechno, že jo. Kromě toho, že přece jenom lidi mají trochu strach a je otázka, kolik by jich přišlo, ale to by tak nevadilo, bychom se sešli v menším počtu, ale nebude kde se sejít. Tak a poslední organizační věc, kterou bych chtěl docela zdůraznit a požádat. Domluvili jsme se s více lidmi na semináři, by to ty lidi říkali, že bychom mohli konat nebo měli každý pátek ve 22.05 tu meditaci na posílení egregoru slovanství a zejména s důrazem na tu pozitivní budoucnost.
tomu určitě si myslím, že by to bylo vhodné. Jinak ještě teda řeknu jenom lehce v krátkosti, protože samozřejmě se o to všichni zajímají, než se dostaneme k, jako trošku k rozboru té situace nebo s tím koronavirem a tak. Je to čistě můj osobní názor, ale myslím si, že kromě samozřejmě dodržování hygieny bych viděl velký důraz na posílení toho imunitního systému. A nezapomínejte na jednu věc, a to je vitamin D. Jak můžete, vlezte si na to sluníčko a opalíte se tu půl hodiny, protože ten vitamin D je opravdu velmi důležitý a ke všemu to ještě nic nestojí. Třeba dneska odpoledne jsem byl asi hodinu na sluníčku a je to skvělý. Tak to je jedna věc. Druhá věc, která se doporučuje, to není přímo nějaký můj poznatek, a z těch, ona je těch doporučení hodně, že jo, slivovice s medem a podobně, ale myslím si, že krásný vitamin, že by mohlo pomoct to koloidní stříbro. A co bych jako doporučil z toho pohledu, jak bych řekl, ne zcela hmotného, tak bych doporučil meditaci, léčebnou meditaci, kde se dělá ten výbuch, protože ten parazit, ten koronavir, ten to je taky parazit, jo? A je to v podstatě program, zejména za celkem bych řekl reálného předpokladu, že byl uměle vytvořen. Teda za reálnou předpokladu, no tak já myslím, že spousta lidí už jako o tom nijak nepochybuje. Takže principálně je to program. To znamená, že se dá tím výbuchem likvidovat. A každopádně bych doporučil v té léčebné meditaci se dělá ten výbuch, popřípadě v meditaci na čištění nehmotných parazitů. On teda ten vir je teda hmotný, ale je ten princip by mohl být stejný. Tak to bych skutečně doporučil dělat si preventivně tu léčebnou meditaci. Minimálně je to léčebně preventivní, že se tam posiluje ten imunitní systém. A v případě, že, a k tomu se asi ještě dostaneme, v případě toho, že toho koronavira chytneme, tak minimálně ten velice silný imunitní systém ho zlikviduje bez velkých následků. Takže to jsou věci, které bych asi jenom jako takhle z tohohle pohledu jako doporučil. Dobře. A teď bychom asi si dali písničku, pak se podíváme na tu současnou situaci. A... Ano, já se jenom ještě zeptám, říkáš vitamin D, doporučuje se slunečnicový olej po ránu tak na lačno. Je v tom taky vitamin? V oleji by mohl být, jo? No tak tvrdí se, že tam je, ale já co jsem četl... Nebo olivovej, tak pardon. Kdysi dávno už o těch dávkách, které jsou v tom v těch přípravcích, i když si koupíme samotný ten vitamin D, tak co dostaneme za půl hodiny slunění do těla, tak na to bychom museli vypít litr toho oleje nebo sníst 20 těch tablet. Jo. Já už si přesně ty poměry nepamatuju, ale vím, že já si nepamatuju ty jednotky, něco 20 tisíc dostaneme za půl hodiny nebo za 20 minut toho sluníčka, takže mi připadá daleko nejlepší si skutečně na to sluníčko vlézt. Nenechat se odradit strašením, že nedostaneme rakovinu kůže. Já bych musel být celý pokrytej rakovinou. Já jsem dnes taky vyrazil ven, říkal jsem, pojedu, potřeboval jsem na poštu, tak jsem říkal, tak pojedu na kole. No tak jsem vyrazil na kole, přijel jsem na poštu, dobrý, a vylezu ven a normálně bouřka, dešť jako bejk. Tak jsem tam musel skoro hodinu čekat, než přešel ten dešť přes tě. A fakt, stejně jsem ještě zmok. Já bych ti něco doporučil, ono není špatný se podívat na počasí, na radar a tam ti... A já jsem koukal, jo. Ale ono to jako mělo minout těsně, ale pak se to tady tak krásně zatočilo. No a i na tom radaru to bylo vidět, jak to krásně se tam zatočilo tady. No a bylo to, a normálně bouřka byla.
Tak jsem říkal, no to snad není možné. Já říkám, já to snuní, samozřejmě se to nemá přehánět nikdy, že jo? Ale na tom je kouzelný, že já se opaluju už venku, jo? Včera, dneska ano. Venku. Dalo by se říct zcela neoblečen někdy, protože jsem tady skovaný. A občas jsem jako označován za blázna, co to je za blbost, slunice 15. nebo 16. března. Já si myslím, že to je daleko menší blbost, než se slunit v srpnu, když je venku 35, jo, ale to je můj názor. Ale teď je přesně to období, kdy vlastně potřebujeme, protože to ta jarní únava po té zimě, že jo, tak nejvíc potřebujeme ty vitamíny a ten vitamín D, protože i když tahle zima letosní byla přijatelná, ale stejně se asi moc lidí neopalovalo. Takže opravdu věřte tomu, jak to jde tu půl hodinku na tom sluníčku. Samozřejmě ne všichni můžou ve všední den, ale jak máte sobotu, neděli a jde to, nebo ono stačí někdy vylézt uprostřed dne, že jo. Chápu, že ženy těžko můžou vylézt na ulici a slíknout se do půl těla, no, ale jak to jde opravdu, ten vitamín D je opravdu velice potřebný. Dobře. Tak jo, dám to bisničku, takže první, nakonec jsem tady, protože tam to mi nějak nešlo, co jsem nabízel, tak přestoupíš na ten můj vlak, to jsme tam dlouho neměli. A to je ta první, a pak vám musím prozradit, že druhá písnička bude Fungl, nová písnička od Míry. Míro, pochlub se, co to je za písničku a co tě k ní inspirovalo. A co tě k ní inspirovalo? To každý pozná. Každý pozná, já si taky myslím, já se to taky hned ne, poznám. Já o tom budu trochu mluvit ještě před. Ano, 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 ano. Dobře, tak fajn, takže přestoupíš na ten můj vlak a nezapomeňte se mrknout na stereo obrázek, co tam dnes bude napsáno. Tak jedem. Proto se modlím teď, ať je to tak,
rychle přestoupíš na ten můj vlak, co s námi zamíří na kolej jinou, než zvolí ti, co jen s prounem plynou. Já stále mám chuť žít, já stále mám o čem snít. Prostě se nemůžu vrátit už zpět, to není a nebude nikdy můj svět. Není to budoucnost, co bych si přál, nejsou tam role, co rád bych hrál. Já stále mám chuť žít, já stále mám o čem snít. No, tak máme písničku první za sebou, na tu druhou se těšte, já jsem si ji poslech, je moc, moc, moc pěkná. Takže opravdu, opravdu hezká. Takže Míro, dnešní téma asi začneme, pokud někdo třeba nezavoláte, nebudete něco, chcete se něco zeptat, vidím, že tu nic není, žádný dotaz, akorát jsou tady odpovědi na, tu, na, to, na ten stereo obrázek, ano, samozřejmě jste se trefili, bylo to bylo to velmi jednoduché, takže paráda. A my začneme teda dnešním tématem. Současná situace, pozitivní a negativní složka ega. Tak, tak je to na tebe, jak to rozjedeš. Ano, ano. Začnu se nejprve z takového obecnějšího pohledu. Ta polarizace se projevuje stále výrazněji. Téměř každý se nyní zařazuje do určité názorové části společnosti a někteří dokonce velmi vehementně. Jo, to jsem četl ty Hřebejky a Rušínský. No jasně. Ale co, je, co bych považoval za důležité? Doporučuji sledovat pečlivě současnou a nejen politickou scénu a nejen na celostátní úrovni. Až no. přijde změna, a ta určitě přijde, o tom jsem pevně přesvědčen. Velmi rychle. Tak se určitě najdou tací, co se budou chtít, jako již častokrát předtím, postavit do čela proudu změn, bez ohledu na to, jaké zastávali názory, za co bojovali, jak se chovali. Nyní mají svobodnou volu, protože dnes ještě stále je možnost volby a oni si vybrali. Mm-hmm. Těmito slovy není rozhodně míněno nějaké a priori odsouzení či volání po odsouzení. Každý se může mýlit a není žádný důvod takovému člověku nedat šanci pochopit. Ale je důležité zabránit tomu, aby se do čela transformačních procesů dostávali lidé, kteří se o to budou snažit vždy, ano. bez ohledu na to, o jaké změny se bude jednat. Ano, mě vadí, když se někdo aktivně mýlí, jo? To je velmi špatné. Ale neznám ten výraz. No, aktivně, ty víš, o co asi jde, že jo? On, jak v současné době, to jsou ty, to jsou právě ti různý kavárenští povaleči a podobně, ty se aktivně mýlí, protože oni se mýlí a ještě to vlastně aktivně vyvíjí tento, tento druh své činnosti. Takže to nemůžou říct, že se mýlili, protože oni se aktivně mýlili. A to už prostě, ale, to už je neomluvitelné. Ale je, je zajímavý vývoj některých lidí, třeba ten Matěj Stropnický teď mluví velice rozumně. Jo. No. A je, no, ne opravdu, jako tam jeho názory jsou, po to se dá docela, docela v pohodě podepsat. Jo. Je otázka, jak dalece bych řekl, začuchal nový vítr nebo má schopnost jako předvídání toho, co se stane, ale nepřipadá mi, že by to bylo z toho důvodu. Připadá mi, že jak odešel z politiky, tak, že prohlédl. Jo. Ano, ano. No, dobře. Tak, tak, tak jo, no. Já tady mám i nějaké otázky k tomu, což je vlastně taková vhodná věc. Jo.
Může současná situace být využita ke spuštění povinného očkování a čipování? Tak, na to odpovím jednoduše. V Dánsku chystají zákon o povinném očkování proti koronaviru. A věda. A věda. Další krok. No? Další krok, ano. Chystají jistě už tu nanovakcínu nějakou, takže určitě tam bude nějaký robůtek nebo něco. No. No nic, no. Dobře. Ale samozřejmě to patří k tomu, co se ještě budeme bavit, jo. Tady je také zajímavá jedna věc, je, že Švýcarsko nařídilo okamžité zastavení sítě 5G kvůli seriózním obavám o zdraví lidí. Ono teď se to děje, stalo? Totiž... To se kde stalo? To je zajímavá informace pro mě, to nevím. No. A kde to vyšlo, tato zpráva? Svobodnenoviny.eu Švýcarsko nařídilo. To se na to kouknu. No, povídej dál, klidně. Dánsko přijímá zákon umožňující nucené očkování proti koronaviru. Je to na www.czechfreepress. Svobodné noviny bez cenzury. Ano, tady to je. Teď jde o to, deník Financial Times napsal. A? Tak to je zajímavý teda. Samozřejmě, když teda nějak teda lehce chaoticky se budeme věnovat té současné situaci, u který předpokládám, že snad žádný z posluchačů už si nemůže myslet, že by se jednalo o jakýsi náhodný vir, který přišel z těch, jak se jmenují ty... Buchanu, nebo z netopíru? Ne, z netopíru. Který přišel z netopíru do jídla a takhle podobně. Takže je evidentní, že myslím, že dneska už je skutečně evidentní, že to byla cílené infikování určité populace. Ono je samozřejmě otázka, jestli to, co vzniklo v Číně a poté v Itálii, jestli skutečně došlo k přenosu z Číny do Itálie, nebo jestli to nerozprášili i v Itálii. Že jo? Navíc jasně říkají, že to je nový typ koronaviru. No. Nový typ, ano. Takže to už není ten, který řádil v té Číně. Jo? Takže to je nový typ, který už funguje i na tu bílou evropskou rasu. No. Já jinak samozřejmě říkám svoje názory, netvrdím, že to tak je a že to tak musí být, ale... A v mnoha případech samozřejmě neřeknu nic nového, co by většinu posluchačů nenapadlo, ale je silně pravděpodobné, že ekonomické následky budou výrazně horší, než jaké by byly následky toho, kdyby teda se nedělala žádná opatření a ten vir jako propuk v plné kráse. Samozřejmě, chápu, že v konkrétních případech a úmrtích některých lidí na ten koronavir je to tragédie, jo, to nepochybně. Ale otázkou je, zda kolik lidí, kdyby umřelo a jak říkají sami teda odborníci a lékaři, umírají pouze lidi velmi, velmi staří a nemocní, jo, kteří by, a to nikdo neví, možná umřeli za půl roku stejně, že jo. A jak dalece to vyrovná to, že může tady dojít k totální krizi a totálnímu ekonomickému krachu a popravdě řečeno všechno k tomu směřuje, že jo. A teď je samozřejmě otázka, je tu možnost položit si otázku, co je vlastně cílem toho koronaviru. Není to opravdu ta ekonomická krize? Ano. A já si myslím, že ano, že jo. A neříkám nové věci. Jediné, co jsem se nikdy nedočet, ale nedělám si nějaký nároky na prioritu, je jedna věc. Jo. A to je to, že některé věci, které byly stvořeny nebo inscenovány, ne vždy dopadly tak, jak si jejich tvůrci představovali. To znamená, když připomenu jednu věc, třeba to je internet. Že jo. Určitě jeho tvůrci, myslím teda z těch horních vrstech těch globálních elit nezamýšleli, že by internet měl sloužit k informovanosti obyvatelstva, aby byli aspoň částečně odolní a
vůči teda tomu mainstreamu a těm zprávám, protože představme si situaci, kdyby dneska neexistoval internet, tak jediné informace, co máme, jsou z televize a z novin. To by byla katastrofa. A byli bychom úplně bez informací. Úplně v hajzlu. No. Já se jenom říkám, jak jsme to mohli dřív přežít, když nebyl internet. No, přežili bychom tohle taky, no. Jistě, ale a ještě jsem chtěla říct jednu věc, abych to dokončil, tu myšlenku, než na ní úplně zapomenu. Takže si myslím a doufám a věřím, že to, co zavedli tuto ekonomickou krizi, že se obrátí proti ním a bude to ve svém výsledku, to bude mít nakonec pozitivní průběh nebo vyústění toho budou pozitivní změny. Dostal jsem takovou informaci, zase neberu, zejména z těch časových hledisek je to vždycky všechno jinak, že by vyvrcholení té krize mělo být někdy přibližně v červnu a od takového září už by se to mělo překlápět do těch pozitivních změn. Jo. Samozřejmě byl bych rád, kdyby to nebyla zcela pravda a kdyby ty změny přišly pozitivní zcela daleko dřív, ale na druhou stranu si musíme uvědomit, pokud přijde ta ekonomická krize, že jo, a dneska víme, že prostě pokud se nestane něco mimořádného, jak se tomu říká ta finanční helikoptéra, jestli víš, co to je, jo. Tak to nevím, co je ty myšleno. No, schazování peněz z helikoptéry. Jo, takhle. Jo, to znamená, že jsem čet, že všem americkým občanům přibude na, já nevím, plácnu. Třeba 10 tisíc dolarů jako na každému na účet, jo. Mm-hmm. Aby se, protože dneska to není problém, že jo. Tak ten počítač to zvládne snadno, že jo. To je otázka jednoho kliku, že? Ano, takže pokud nepřijde něco takového, tak prostě se je nutno očekávat, že to nebude jednoduché pro spoustu firem, rodin a podobně, protože kolik firem z těch restaurací, cestovních kanceláří a podobně a mnohé další, že to se nabaluje, to není, to jsou hotely, no prostě to je celý konglomerát věcí, má nějaký finanční polštář třeba na 3 měsíce. No, to myslím, že, no ne, říkám, já si myslím, že nemá většina, ani těch firem, ale ono to není jenom o tom, ono to je, to jsou i následné věci, že jo? Protože ty lidi budou nezaměstnaný, jo? Nebudou mít co dělat a budou strhávat ty další, protože zase nebude se nic kupovat, protože nebudou peníze. Jo? Takže říkám, pokud se nestane něco mimořádného, tak si myslím, že prostě té ekonomické krizi se nevyhneme, i kdyby, pokud by teda to zítra neuvolnili, o čemž si myslím, že asi nemá smysl uvažovat. Jo? Já myslím, že jestliže to zrušejí skutečně, já nevím, kdy je to plánovaný, to těch 30 dní někdy v začátkem dubna, že jo. Takže pokud by to skutečně i v té době ukončili, tak si myslím, že už to teda výrazně naruší celý ten ekonomický systém. Mě fascinuje, já teda nejsem odborník, jo, ale když sleduju prognozy České národní banky, oni prohlásili, že růst nebude 2,2%, ale jenom 1%. A oni vůbec neuvažují, že by třeba mohlo jít do hospodářství o 10% dolů. Dneska o tom mluvil právě, jak se jmenuje ten šéf jich, Rusnok. O tom dnes mluvil, já jsem to poslouchal odpoledne, když jsem obědoval, tak jsem to poslouchal, tak ho tam měli. Tak mluvil, že vypadá to, že půjde do recese prostě, jo? Ekonomika tvrdě do recese. Takže to je přesně ono a já vím, že teďko se zavírají, automobilky se zavírají, což je největší tahoun, že ekonomiku u nás, takže Škodovka zavírá na 14 dní minimálně. Ale ty aspoň budou těm lidem platit, že jo? To je jiná věc, jo, prostě k čemu budou ty peníze, když nebude zboží? Ale zboží bude. No,
Zboží bude, se zbožím problém není, problém bude s penězma. Dobře, tak to, když se nebude lidi vyrábět. Lidi si samozřejmě nebudou kupovat auta, nebudou si kupovat či přístroje, ale budou si kupovat potraviny a základní věci, že jo. Budou šetřit, že jo, žádný wellnessy a dovolený a takové věci nebudou. Prostě je to nebezpečné v tom, že to opravdu hodně zkrachuje. A já říkám, dostal jsem informaci od kamarádů ze zhora, že by to mělo vrcholit jako v červnu, jo, ta největší krize. I když bychom se to teď ukončili, že jo. Když jsou lidi, kteří platí hypotéky a mají přesně na hypotéku, na stravu a na všechno. Jo. Ale je zase zajímavý, že ty banky zase na tom asi neprodělají, že? Ty neprodělají nikdy na něčem, protože všichni se prý budou muset uschrovnit, ale banky ne. Banky tak neodpustí nic, prostě, jo. Je známá věc, že ve všech krizích chudí schudli a bohatí zbohatli, že? Ano, v krizích a naopak a válka. Války samozřejmě taktéž, to je všechno, no a když bylo nějaký růst velký, no tak taky bohatnou. Ty bohatnou za každých okolností prostě. Ale tak tam banky snad bohatli i ty chudí, že, takže jako... No, to je možný, ale banky taktéž, o to víc ještě, no. No tak proč by v dobách bohatých neměli bohatnou banky, že jo? A proč to je samozřejmě. Protože mají v rukou moc. By měly sloužit, banky by měly sloužit, že jo, na směnu, na to, aby kšefty fungovaly a ne drbat, že jo, takže ale měly by mít peníze za to, že slouží a ne za to, že prodávají peníze. To je špatně, samozřejmě. Si nějak pleteš systémy, Pavle. No jo, no, to si pletu. To je fakt. To je to, co by se mělo změnit teď. No. Já, ale vrátím se k jednomu základnímu, jo. Změnit se musí lidé. Ano, jo. Samozřejmě. Lidi se musí změnit, právě, aby se mohlo změnit toto. Právě si myslím, že to, co oni vyprovokovali kvůli krizi, aby se tím třeba podařilo dotáhnout to NVO, může, nebo a já doufám, že k tomu dojde, že prohlédnou i poslední zastánci tohoto systému, možná i různý Hrušinský a Řebejkové, když začnou chudnout, tak jim začnou přemýšlet, že třeba to není koronavirem, i když u těch asi ne, no, ale normální běžní lidé si uvědomí, o čem ten systém je, jo, a prohlédnou, probudí se a další věc, jo, a to už se snad děje do určité míry, že se začínají objevovat ta různá odhalení. A dokonce je tu ještě jedna věc, jo, kterou jsem informaci dostal, není to moje informace přímo, nebo to není, ta informace je logická, ale že jsou tady, je tady mnoho lidí, možná miliony, kteří mají informace a nedávali, protože se báli o to, že přijdou o peníze, možná, že jim bude hrozit nějaký životní nebezpečí. Ale když to dojde tak daleko, že už nebudou mít co ztratit, tak všichni promluví. Takže může dojít opravdu k tomu odhalení, protože když nemáš co ztratit, tak proč bys nemluvil? Že jo? A to bude ten významný okamžik, ke kterému může, a já doufám, že dojde, kdy dojde k tomu odhalení a my se dovíme tu podstatu těch věcí. Jo. To se říká, to jsou tak hrozný věci s tou pedofilií a s těma dětskýma obětma, jak se z jejich nadledvinek vyrábí nějaká nejlepší droga pro ty bohatý. To je lepší snad ani o tom nepřemýšlet, protože to by člověk jako se z toho mohl i zbláznit. Že jo. Ale v okamžiku, kdy tohle se ty lidi dovědí, jo, tak si myslím, že to je prostě ten okamžik toho poznání těch lidí, kdy se opravdu probudí a opravdu budou chtít podstatnou změnu. No. A jak už jsem říkal předtím, je nutné si minimálně a ty na úrovni Česka zajistit nebo nenechat se zmást tím, aby se nám do čela zase nepostavili ti, kteří řeknou, jo, Kalousek řekne, já jsem byl nucený, ale přeháním, jo, to asi tak nebude, ale jako představa, že Kalousek
řekne, já jsem fakt musel a já jsem to myslel dobře, ale teď už to opravdu budu dělat dobře. Jo. Tak na to si musíme dát jako skutečně pozor a ty lidi tam nepustit. A je to na nás všech, protože tyto lidé budou z různých míst a budou známí a prostě tohle už nesmíme dopustit. No. Míro, ale víš dobře, že to je věc toho prostředí, toho systému. Je úplně jedno, jaký tam budou lidi. Protože ty se vždy podřídí tomu prostředí, tomu systému, který tu nastane. Jestliže se nezmění systém, dostanou se tam opět. Třeba to budou jiní, ale se stejným smýšlením. A já si právě myslím, že je to v obráceně. No, já ne. Tak se může dobře, změnit tak lidi no, a jasně. Pak se teprve může změnit systém. Jinak ten systém, a je to jedno, jestli tomu budeme říkat socialismus nebo kapitalismus, tak ten systém toho typu, kdy ty, co mají moc, zneužívají těch, co tu moc nemají, tak ten bude platit stále. Ono to je ono to je vzájemný, že jo, tak ty lidi vytváří systém a ten systém vytváří lidi zase. Jo, takže to je naprosto propojený. Ale systém se sám o sobě změnit nemůže, neexistuje, protože ho vytváří lidé. Takže se musí změnit lidi, aby se změnil systém a následně i lidi. I kteří no, se ještě nezměnili, jo? Takže takhle to bylo myšleno. To bude, ano, že se to bude ovlivňovat, to nebude no. Jednorázový proces, to ten, já jsem už o tom mluvil několikrát, že my mluvíme o transformaci, ale to nebude proces, který proběhne během 5 dnů. Jo, co může proběhnout během, jsem přehnal 5 dnů, ale co může během 5 měsíce třeba proběhnout, je nastartování toho procesu transformace. To je nutné si uvědomit, že jo. A transformace může trvat třeba 10 let, já nevím, možná přijde sluneční záblesk, nebo energie z kosmu, které to nějakým způsobem jako podstatně urychlí, nebo tady tu planetu opustí nějaké významné procento těch nízkovibračních, což by samozřejmě napomohlo. Mm-hmm. Míro, máme telefon, volá posluchač, tak já ho vezmu do vysílání. Hezký večer. Můžete mluvit, jste ve vysílání, prosím. No, hezký večer. Já kvůli spíš otázka nebo povídání na téma té vlády. Já jsem přečetl jednou knížku, je to bohužel v češtině i v polštině. Mm-hmm. A je to polský profesor, který vystudoval v Anglii a ten právě napísal knížku na téma nového úplně systému řízení státu. A je to podobný do Švajcarská, to znamená, neříkám, že to je stejný, a je to referendum. Jakmile lidi prostě budou místo referendum a budou odsouhlasit se všechny věci, které prostě chtějí. A vláda, nebo respektivně člověk, který chce jít do vlády a bude s tím souhlasit, tak ten člověk myslí vážně, že by prostě pracoval pro lidi. Jinak to nemá prostě smysl. Žádná vláda, která tady prostě přijde a bude prostě pokračovat se starým systémem, tahle ta vláda prostě pořád bude dělat jenom hrabat prostě. To je všechno. Jo, tak jak v Polsku byl jeden člověk, který prostě to prosazoval v parlamentu, tak ho smětli. A prostě další prostě strany, které šli do vlády, které vyhrály, sice málo, ale vyhrály. Tyhle lidi prostě vůbec nechtěli to referendum, prostě protože oni vědí, o čem tam se jedná. To je krátka. Dobře. Jakmile mi to jak vůbec to nebude nikdy tady v žádném státě to referendum podobný do Švajcarska, tak prostě já nevidím vůbec a žádnou vy máte možnost, pocit, že by ten stát prostě vůbec něco udělal. A vy máte pocit, že ve Švýcarsku je to nějaké rapidně lepší než tady nebo někde ve světě? Díky tomu, není že tam to mají ty referenda. Díky no, tomu, že tam mají to relativně lepší, ale tam je to, že to referendum, jestli vláda se rozhodně prostě investovat 50 miliard do danici, tak to prostě rozhodně rozhodnou lidi o ty investici a hlavně tam je o tom, že prostě jak ten člověk v té vládě nedodrží to, co má, tak to prostě vypadne. Mm-hmm, on druhý den nemusí chodit ani do práce.
Je to taky na Islandu uděláno. A to všechno. A ten člověk, já neříkám, že se to že se to změní prostě okamžitě za vteřinku, ano, bude to trvat nějakou dobu, ale jakmile si to lidi já vám rozumím, samozřejmě já vám rozumím. Takže to, no. Dobře, děkujeme za zavolání, mějte se moc hezky. Prosím, nashledanou. Tak, Míro, můžeš reagovat nebo pokračovat, je to na tobě. Ne, tak já už jsem o tom mluvil mnohokrát, já si myslím, že alfa omega je při jakémkoliv tom procesu, aby se tam dostali lidi, u kterých je záruka, že nezneužijou své moci. Jo. A proto o tom stále mluvím, že na to by měli být teda tak, jak to fungovalo v té Atlantidě, něco jako velekněžky, nebo tady jasnovidné ženy, které by prostě byly schopni přečíst toho člověka a odhadnout, zda je schopen to zneužít nebo ne. Ale to je, ten proces musí být postupný. No. To určitě současní poslanci si nic takového neodhlasují, že by se tam z nich nikdo nedostal. Že jo? Tak třeba jim křivdí, možná tři. Jo? No. Dobře, tak no. Já budu pokračovat. Tady mám ještě dotaz. Dochází v tuto chvíli na našem území ke snižování frekvence vibrací? Tak samozřejmě, že jo, protože já nevím, kdo to sledujete a máte možnost i mluvit s normálními prostými lidmi, no ty jsou vyšokovaný, že jo, to prostě, já jsem čekal na lavice na vlak, teda takhle, přišel jsem na nádraží na peron a šel jsem, viděl jsem tam lavičku, jak jsem si šel sednout, jsem měl čas a bylo to na sluníčku, tam seděla nějaká žena, jak jsem si sednul, tak vyskočila a prchala ode mě, že jo, ty lidi šílej, některý jsou z toho úplně to, takže pokud je, já nevím, polovina národa v hrůze toho, že by mohli chytit koronavira a umřít, tak samozřejmě to nemůže mít jiný vliv než na snížení frekvence vibrací. Ale doufejme, že právě to, co se děje do určité míry s tím odhalením, by mohlo přispět, že i tito lidé pochopí, že byli záměrně strašeni. Že jo? A já teďko nevím, nemám žádné přesné informace, ale rozhodně bych to třeba nesváděl na Babiše. Jo? Jako já vždycky občas slyším, ten Babiš, jako kdyby Babiš tady všechno rozhodoval, jo. Oni nejsou roušky, no, za to může Babiš a takový furt no, doklad. To jsou taky jednoduchý úvahy. Ale tak aspoň mají nějakého strašáka nebo fackovacího panáka. To tady právě píšou. Ale je otázka, co vůbec ten Babiš jako může rozhodnout, že jo. Ale mě by třeba osobně zajímala otázka, jak dalece Babiš je ve vleku těch situací a jak dalece třeba on přímo věří tomu té nákaze koronaviru a jak dalece jedná pod nátlakem, že to musí udělat, aby zachoval tvář před veřejností. A za třetí, jak dalece se podílí na tom, aby tady došlo taky ke krizi. No, těžko říct. To je taková ta korektnost politická, to je to taky, víš, prostě dělají to všichni, je to v současné době žádoucí, je to jakási móda, když to tak nazvu, ten, kdo víc jako se zasadí pro ten, nebo s tím bojem, s tou hrozným vírem, tak ten je prostě na vrcholu, sbírá politické body a podobně. Je to taková korektnost politická, neřeší se jiné věci. Prostě je to politická korektnost. A víme dobře, co ta politická korektnost dovede způsobit za velký problém. Jo. Já tady bych to možná spíš než politickou korektností nazval strachem o flek, že jo? No, tak a používá se k tomu ta korektnost. No. Ne, tak já to samozřejmě chápu. Babiš není Boris Johnson a nemůže rozhodnout, že se ten vir pustí tady, protože my jsme obklopeni všemi zeměmi a tady by ho lidi prostě jako byli schopni ukamenovat za to, co... No to by ho prostě, ano, samozřejmě. Kdyby nedělal žádná opatření, kdyby k tomu přistoupil jako ten Boris Johnson, říkal, ne, pustíme to, ať se nakazí 60%,
pak se to budou tragédie. Jo? Lidi, kteří by normálně neumřeli, nebyli umřeli za rok, asi umřou, ale je otázka, a teďko nechci, já jsem optimista. Jo? Tady jdeš na tenkej led, bacha. Ne, ale chtěl jsem říct to, je otázka, kolik lidí by tady mohlo umřít v důsledku krize ekonomické. Jo? Ale to se právě zastře... Jak by mohlo být daleko více, protože... To se právě zastře tím koronavirem, víš? No... To je právě ono, proto se to dělá. No ale to lidi nebudou umírat na koronavir, že jo? Lidi budou, já si vymýšlím... Ale svede se to na to, že jo? ale může se stát, že prostě nebudou finance na nic, ani na zdravotnictví. Jo, když tady může zkrachovat, já nevím, to jsou ty čísla, co teda se uvádějí na tom internetu, kdo všechno může zkrachovat, to jsou jako ohromné čísla, že jo. A protože to není jen o restauracích a o cestovních kancelářích, tam je navázano takových věcí, že jo. Tady z turistického ruchu žije spousta lidí a nejen z turistického ruchu, že jo. Celá výroba se zastavuje. Jo? To prostě je tak natolik provázaný, že je otázka toho, jestli volným průběhem toho koronaviru by nakonec neumřelo méně lidí, než kdyby než tím, co se teď děje. To jsem si dovolil včera říci taky toto. Absolutně. No, říkám, bacha na to, pouštíš se na tenký led. Lidi toto absolutně nechápou. Prostě není jiná alternativa pro jednoduché myšlení. Není, než udělat tímto způsobem. A to, co dělá Johnson, je naprosto nezodpovědný, špatný prostě a hotovo. Jo? No tak tam je, že jo, to vyjádření té epidemiologičky, která tvrdí, že bylo to v tom, že jo, programu studia Midgard. Ano, tam bylo jasně vyjádření, ano, ty, kterou odvolali. To byla ta... Tak jsem nepekoval, nebo tak nějak, že? Já si myslím, že to byla ta hlavní epidemiologička, no. Nebo jak se to jmenuje, kterou odvolali na základě toho patrně, co si dovolila říci. Máme tu telefon, jo. Tak já ho vezmu. Třeba nás někdo upřesní, třeba někdo ví lepší informace. Takže prosím, jste rovnou ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím, tady posluchač Pranta. Prosím. Prosím vás, mě napadla taková myšlenka, že když si vzpomenete na 89. rok, jak tady byla ta revoluce. Ano. Jak to bylo, jak to vlastně probíhalo, jak teprve po letech jsme se dozvěděli ty různý detaily toho, jak to vlastně bylo naplánovaný, jak to bylo řízený, kdo se na tom podílel, jak to vlastně bylo celý jinak všechno. Tak já si myslím, že dneska žijeme úplně ve stejné době, akorát jako takhle, že se děje úplně stejná věc, akorát prostě v trošku větším měřítku. Mm-hmm. A že to vlastně probíhá úplně stejně, jo? Že teďka my to jako my krásně můžeme, kdo už trošku je takový probuzenější, tak to může sledovat vlastně ty kroky, jak to postupně probíhá. A myslím si, že se budou objevovat postupně i takové ty různé věci, jako jak to doopravdy bylo, nebo bylo takové ty pochybnosti různý a tak dále. Jo. A bude to mít samozřejmě následky jako ten 89. Že jo? Taky se jakoby hodně věcí změnilo. Prostě přišla, jakoby, neříkám, samozřejmě ta změna, to už je, jestli byla k lepšímu nebo horšímu, ale prostě přišla změna, jo. Takže myslím si, že to je vlastně úplně podobná situace, akorát prostě několika násobně větším měřítku, prostě, jakoby, celosvětově, takhle mi to přijde. U mě to je trochu jinak. Tenkrát jsem s těma klíčema zvonil taky velice moc. Ano, dnes nezvoním, ale zase zvoní ty mladý, který to já ještě neznají. Já bych chtěl říct jednu věc, kde vidím já osobně podstatný rozdíl, a to je zase na základě nějakých mých konkrétních informací. A ten rozdíl vidím v tom, že, jak jsem o tom tady mluvil, že ty globální elity měly něco, čemu říkali architekti. To byli plánovači, kteří byli schopni plánovat 5 tahů dopředu. Dneska tam nejsou. Nejsou kádři, ano. To znamená, že to není řízeno zdaleka tolik sofistikovaně
a nemají připraveny záložní plány na to, když se něco nepovede. Takže já si myslím, že ta situace je obdobná, ale s velkým zásadním rozdílem. Za prvé, dnes mají lidi daleko více informací. I díky tomu, co se dověděli o tom 89. Takže mnoho lidí už, nejsem schopen procentuálně to odhadnout, že jo? Mm-hmm. Ale mnoho lidí dneska už nepochybuje o tom, že to je cílená, plánovaná akce. Takže už v principu jim nevěří. V 89. to nevěděl nikdo. Mm-hmm. Jo? Takže já si myslím, že tady je opravdu zásadní rozdíl v tom, a já si myslím, že prostě nemají záložní plán. Tady mám otázku, bude zavedeno NVO nebo se Matrix zhroutí. Já si myslím, že prostě NVO zavedeno nemůže už být, protože už prostě ten okamžik, kdy se jim to mohlo podařit, pominul. Je v dnešní době už jenom prostě zachraňují své pozice, prodlužují stav, ale nemůže být to NVO už zavedeno. To je zajímavý názor. Takže si myslím, že proti tomu 89. je skutečně dost zásadní rozdíl. Skutečně zamysleme se, kdo v 89. si myslel, že to je řízená akce. Samozřejmě. Téměř nikdo, kromě těch, co ji řídili, že jo? Ano, přesně tak. A kdo si dneska myslí, že to je řízený? Taky skoro spousta nikdo. Spousta lidí. Jo, spousta lidí. No, že to vzniklo z netopíru, tomu nevěří nikdo. Taky díky, mějte se. Oficiálně tomu věří všichni, samozřejmě oficiálně. Díky, naschle. Oficiálně tomu věří všichni. Zase v zájmu jakési té politické korektnosti tomu věří. Jo? Projevují se tak, oficiálně se tak projevují. No, teď jde o to... Teď je otázka, jestli tomu věří, nebo jenom tvrdí, že tomu věří, a to je velký rozdíl. Ale průser je v tom, že s tím jdou na televizi, že jo, na ten mainstream, a i když tomu třeba nevěří, tak se projevují, jakože tomu věří, a tím očkujou ty lidi, a ty tomu věří prostě tak tež. Ale lidi věří tomu, že koronavir je nebezpečný, ale kolik lidí věří, že to vzniklo z nějakých netopírů? To nevím. Je pravda, že v té televizi se o tom, že by to mohlo vzniknout na základě jako cíleného uvolnění toho viru do prostředí, tak o tom se tam samozřejmě nemluví. Že jo? Nemluví, absolutně. Ale dneska už prostě si každý druhý člověk si to najde na tom internetu. No. No nicméně, takže většina lidí to zavrhne, že jo, samozřejmě, jako nějakou tu, ne, to znáš, takže konspiraci. Já tady mám otázku, jestli bude zavedeno NVO, nebo se Matrix zhroutí. Já bych samozřejmě nesouhlasil, já bych to nenazýval, že se zhroutí Matrix, protože Matrix se zhroutit nemůže, jo. Ano. Může se zhroutit Matrix, který nazývám té konzumně tržní společnosti, ale principiálně vždycky bude nějaký Matrix, protože Matrix to je matrice, to je uspořádání systému. No. Takže jestli se zhroutí tento Matrix, tak to bude mít zase jiný Matrix. Já jenom na téma, i když vím, co tím ty lidé myslí. Já osobně si myslím, že už skutečně dochází k té podstatné změně a doufám, že už prohlédne mnoho lidí. No. Pak tady mám ještě dotaz, kdy začne velká celosvětová... No, takových nás je hodně. Jsou lidi, co se radujou vyloženě z toho, co se děje. Jo. Ano, znám ne, takový. Já bych se taky radoval, kdybych mě jako existenčně nic nehrozí, že jo? Ale pokud teda budou vyplácet důchody aspoň. Ale je tady spousta lidí pro který to znamená jako finanční katastrofu. Jo? Třeba to jsou takové věci jako maséři, kadeřníci, tyhle lidi, jo? No to prostě, oni nemají rezervy na to, aby 3 měsíce vydrželi. No tak tyhle ti lidé, kteří třeba to mají, kteří nejsou v pronájmu, že jo, a vlastně, jak se říká, nic jim to nežere, jo, nic jim se tam neskazí. Ale to mají skoro každý z nich. No, je to fakt. Ty pronájmy, že jo, kdo je v kadeřnictví ve svém baráku, to jsou stejně pronajatý prostory, že jo, tak můžou počítat, že ten pronajímatel počká, že jim odloží daně, jo, ale prostě 3měsíční výpadek.
Je hodně, no, skutečně hodně. To prostě bude problém, Horší je to prostě u toho, kdo má zboží nějaký, který podlehá zkáze, že jo. Takže to je mnohem větší problém, no, já nevím. Potraviny, ale ty jedou normálně, takže jsou i jiné věci, ale... No nic, dobrý, jedem takže, dál. Co se... otázky, odpovědi, je to začátek pádu Matrixu nebo ještě tvrdší totality? Já si myslím, že to není počátek tvrdší totality. Že už je to opravdu... že dojde zhroucení, to si myslím, ale otázka je, co bude potom. A záleží to zase na nás. Jo? Já zase takovou hloupou otázku, nejsme už v tom NVO, aniž bychom si toho všimli? Nejsme. Podle mého názoru ne. To NVO by vypadalo úplně jinak, to by nás tu bylo míň. To myslím, že ne, že to opravdu ne. Pak je otázka, kdy začne velká celosvětová krize. No tak já si myslím... Kde právě začala? To se mi líbilo, že jsem někde čet, že se lidi ptají, kdy už bude ta změna a nevšimli si, že už změna je. No přesně, ano, přesně. No. Jestli máme si nakoupit zásoby konzerv, mouky, rýže, no nějaký přijatelný zásoby asi je dobré mít, ale... Ale vždycky říkám, ne kvůli koronaviru, ale kvůli krizi. Kvůli té krizi, no ano, samozřejmě. To je právě ono, když člověk řekne, že si něco nakoupil, řekl, no ty taky blbneš tím koronavirem. To, já si říkám, ne, já to nenakupuju kvůli koronaviru, ale kvůli krizi. Protože to bude teprv to, co bude problém. Ano, toto je zástěrka. Taky není špatný přejít na bretariánství, že? Ano. Tak, pak tady otázku, jak souvisí dopad energií z vesmíru a zvyšování frekvence vyvolané a Schumannovy rezonance s aktuálním děním ohledně koronaviru a koronavirem samotným. Mm-hmm. Já si myslím, že ten program k vypuštění toho koronaviru souvisí právě s dopadajícími frekvencemi z vesmíru a se zvyšování frekvence vibrací. A že to je cíl to zastavit nebo zpomalit nebo minimálně oddálit teda tu transformaci. Že to je prostředek, jo. Právě proto, aby k tomu nedocházelo. Mm-hmm. Tak je pravda, že papež byl zatčen a po světě probíhá zatýkání dalších elit. Nevím, píše se to na internetu. Jak dalece to je pravdivý, to nevím. Jak souvisí koronavirus se slunečním zábleskem? Myslím si, že nesouvisí, že to jsou dvě odlišné události. Jedna je plánována určitou vrstvou lidí, který jsou, dejme tomu, těch globální klid, a sluneční záblesk je z jednoho zorného úhlu kosmická událost, z druhého zorného úhlu je to událost plánovaná bytostmi, který z našeho zorného úhlu se můžou jevit jako bohové. Prostě mají daleko schopnosti přesahující to, co my si představíme, že ve hmotě lze dělat. Co máme v tuto chvíli dělat? Já si myslím, že já se k tomu ještě dostanu teďko za chvilku. Máme žít, být pozitivní, optimističní, pracovat se srdeční čakrou. Co můžeme jinýho dělat? Mhm. Jo, hlavně nepodlehat panice a strachu. To je to nejhorší, co nás, protože ten strach, to je, ono taky zatím je to dělaný, ta panika. Jo, jak už jsem řekl, ten kvantový skok do toho vyššího pásma, frekvence vibrací, který by to tady výrazně úplně změnil, je založen na postupné stoupání, zvyšování frekvence vibrací. Vše, co slouží ke sní, k zabrzdění tohoto procesu nebo k jeho obrácení, se hodí a slouží k tomu právě, aby něco takovému nedošlo, aby ti mocní se udrželi co nejdéle u moci, popřípadě, aby ještě stačili nějak umřít včas, než se to tady úplně změní, a obávám se, že tak, jak to teďko dělají, co směřují, a když dojde k tomu odhalení těch informací, že bude velice problematické
uklidnit ty lidi, aby nedocházelo k nějakým mstám vůči těmto elitám, protože já nejsem to říkal tady teď možná na semináři, že představte si, že někomu umře dítě na rakovinu a umírání dítěte na rakovinu před vašimi zraky je něco strašného, protože to dítě trpí. A vy se pak dovíte, že nějací mocný proto, aby jejich farmaceutické koncerny vydělávaly, tak nepustí lék na rakovinu. Jo. A teď si představte, že někteří tyto rodiče, kteří jsou agresivnější povahy, se dostanou do fyzického kontaktu s tímto člověkem. No co myslíte, že s ním udělají? Takže... No, ale to se to nejdřív musí dozvědět, že to tak je. Oni o tom neví většinou tito lidé, že? A to je věc alternativy, aby to říkala. A proto ta alternativa musí být umlčována, aby se to tito lidé dozvěděli, že? No, takovéto věci. No. Právě dneska jsem se dověděl, dostal jsem mailem, že ta situace v blokování některých stránek Googlem a podobně, že skončila. Je to velice pozitivní zpráva. Je to možné, no. Některé stránky zase byly uvolněny, některá videa, jo, je možné teďko zase vidět a stáhnout, no. Je to možné, je to možné. Hele, Míro, je tu dotaz, docela zajímavý. No. Píše Milada. Mirku, jaký máš názor na nošení, asi nějaká tvoje příznivkyně, kde tě tyka, na nošení roušek? Na novinkách CZ psala epidemioložka, aby sestry na Bulovce je nenosily, že jsou zbytečné. Její tvrzení hájí i ředitel nemocnice. Doporučení vlády je zcela opačné. Co ty, nosíš roušku? Ne. No, já dneska jsem byl v obchodě, ačkoliv jsem v kategorii, který mají vůbec, nemají opouštět nic, no to ani v ložnici. No tak, já si myslím, že... Ale to nevadí. Ale na to je jako těch názorů, já jsem četl diskuzi na jednom tom webu, kde tvrdí, myslím, že to byl Ironet, kde tvrdí, že ty roušky stejně ničemu nezabrání, protože ty viry jsou tak malý, že prolezou. Tam mu zase někdo oponoval, že ty viry netestují sami, ale na nějakém ty kapence tu kapenku, že ta rouška zachytí. Ano. Jako... Tak mi to bylo taky včera vysvětleno. Ano, no, jako já si myslím, že ten, kdo teda... toho vira má, že by jí nosit měl, že jo. A ten, kdo ho nemá, no. Ale protože to neví, jestli ho někdo má, no tak ať ho nosí ten, kdo si myslí, že to jako je dobré. Dobře, noste roušky, když si myslíte pořádku. Já nejsem odborník. Neříká, že ne, ale tady odborníci říkají, že to je nesmysl. No, tam někdo zase včera měl příměr. To je jako, kdybyste chtěli mouše zabránit pletivem, aby neprolítla. Jo, protože ten vir je tak maličkej proti tím, já nech se tomu říká, osnově toho, té látky. Pokud to není asi ta nano tkanina, tak prostě prolídne. A když je to na té kapence, tak třeba to časem vyschne ta kapenka, jak se dechá, tak to vyschne a pak se uvolní a vylítne ven sám, že jo, jako bez té kapenky. Nebo já nevím, jak to funguje, ale prostě myslím si taky, že to je k ničemu, ale budiš. I ostatně to psali. Psali to na mainstreamu, že roušky nepomáhají na ochranu před nákazou. Ano, takže... Asi tak. Skutečně nejsem odborník na to, abych jako byl schopen no, tak ale ono kolikrát je lepší nebýt odborník, protože když to porovnám vždycky s těma ekonomama, tak si říkám, hlavně nebýt ekonom, když se chci zajímat o ekonomické věci. Ale když tady vždycky začnu nějakou perličku věci zjistili. No tak, hlavně nebýt vědec. Ano. Takže nejsi odborník, takže ty roušku nosíš, já taky ne. Já musím taky říct dneska, co jsem to říkal tobě, co jsem zažil před poštou, když jsem čekal, až přestane pršet, protože jsem vyrazil na kole a
půl roku prakticky se nebyl a teď byl takový hezký počasí a samozřejmě jdu na poštu, vylezu ven, pršelo jako blázen, bouřka to byla dokonce, kroupy padaly. No a tam nějaký dva mladý rodiče s dítětem malým, roční a půl, ještě ani pomálu nechodilo, jenom tak se to motalo. A rouškovaný, každý měl skoro tři roušky na sobě a teď spali takovou velikou hutnou roušku i tomu dítěti. To rvalo, že to nechce a to, oni mu jít spali, jo, prostě křičeli tam na něj. No to bylo úplně šílený, jo, já jsem jako z toho byl úplně zoufal, já jsem říkal, co blbnete Krista Pána a oni tam, běžte pryč, nebo nás tady nakazíte, no úplně hysterie šílená, tak já to dítě z toho mělo určitě nějaký šok, nějaký trauma, jo, a oni prostě jsou jako pitomí a mě tam málem, já nevím co, málem na mě zavolali policejta, takže že jsem se k ním přiblížil, jsem mi říkal, aby to dítě tak nemůčili. No, dobře. To bylo docela pro mě taky takovej nepříjemný zážitek. Jo. Jak se to nechá prostě vyvést do takového nesmysleného extrému, až to vlastně ubližuje, jo, protože jako nevím, no. Nikdo tam nebyl jiný samozřejmě. Takže, já bych pokročil, my jsme zase s koronavirem nestravili. No. Včera jste měli o koronaviru to hodně, že jo? No, dobře. Takže chtěl jsem jenom říct, já ve svých e-mailech vždycky na konci přeji všem hodně štěstí. Jenom jsem chtěl upozornit, že je potřeba chápat, že je měno štěstí jako stav duše. Jo? Mm-hmm. Protože je zásadní rozdíl mezi tím mít štěstí a být šťastný. Takže já všem, když přeju a doporučuji, tak doporučuji přát hodně štěstí ve smyslu, abyste byli šťastní. A popravdě řečeno, ani tak, jak se to říká, hlavně zdravíčko, já nepřeju lidem zdraví, jo, ne, že bych jim nepřál teda, jo, ale v tom jako ústním přání já jim přeju štěstí, protože když je člověk šťastný, tak tomu asi je předpoklad, aby byl zdravý, a nebo mu to nevadí, že není zdravý, když je šťastný, a pak zase být zdravý nemusí. Tak. Je to ještě otázka, můžu? No, dobře. Protože ono to souvisí s tím. Hmm. Protože tady píše Monika, odpojení od starého Matrixu může nastat pouze na individuální úrovni. Nebo je to jinak? Se ptá. No tak Matrix je uspořádání systému, že jo. To znamená, my se můžeme odpoutat, když se hodně lidí odpoutá od toho systému, tak to dojde potom k tomu odpoutání na tom celospolečenským, že? Ale samozřejmě prioritně myslím, že... to na individuální, to je celkem logický, protože jedinci tvoří společnost. Ano. No. Tak potom bych ještě teda dostal se teď trošku jinému tématu, trošku pozitivnějšímu. Láska je stav duše a není to jen vztah k někomu nebo něčemu. Je to otázka otevřené srdeční čakry. Proto je energie lásky tak účinná, protože příslušníci temné strany na ní nemají čidla. Protože tu energii nevnímají, tak s ní nemohou pracovat, nemohou proti ní bojovat. Protože ji nevnímají, tak pro ně neexistuje. Takže ani není důvod bojovat proti tomu, co neexistuje. Mm-hmm. To neznamená, že o lásce nemluví a nesnaží se pomocí slov o lásce s lidmi manipulovat, jenže oni pod pojmem láska mají zafixováno úplně něco jiného. Pro ně je to sexuální energie, závislost, ovládání, vlastnění, moc nad někým. Těžko se to vysvětluje, ale je možné si to představit tak, že pro ně je láska něco jako pro nás radioaktivní záření. Mm-hmm. Také ji nevnímáme, a až do jeho objevu v podstatě pro lidi neexistovalo a nemoci z ozáření přisuzovali jiným vlivům. Naše země není v srdci Evropy, naše země je srdcem Evropy. My jsme srdeční čakrou Evropy a proto má stav našich srdečních čakr takový vliv na celkový vývoj. Proto jsme středem zájmu a předmětem útoku. Proto bude velká snaha přivést k nám co největší množství imigrantů k rozředění energie srdeční čakry Evropy.
Proto je stále rozněcována nenávist a rozdělování společnosti. Je to těžko pochopitelné pro mnohé lidi, ale ne stav našich myslí, ale stav našich srdcí bude rozhodovat o naší budoucnosti. Mm-hmm. To, co nás může sjednotit, nejsou argumenty, ale naše srdce. Dokud nedojde k úplnému telepatickému propojení mezi lidmi, ale teď jsem to přehnal, myslím, že nemusí být úplné, je těžké sjednotit naše mysli, takže to je ještě o otevřenosti páté čakry. Je těžké sjednotit naše mysli, naše názory a ideje. Naše v srdce však sjednotit můžeme již nyní. Když vytvoříme společné pole energie srdeční čakry, tak i naše rozdílné názory bude možné řešit a vyřešit na jiné úrovni. Mm-hmm. Já tím takovým trošku obšírnějším způsobem jsem se pokusil říct to, co můžeme dělat. Všichni, vždycky, stále. Omlouvám se, vím, že se dlouhodobě opakuji, ale... Jinak to nejde. Je to prostě cesta. Jo? Společná vize. Doporučuji, znova opakuji se, meditaci na posílení egregoru slovanství a pozitivní vize budoucnosti. Pracuje se tam se srdeční čakrou. Pracuje se tam s pozitivní vizí budoucnosti. Čím více lidí bude mít tuto pozitivní vizi budoucnosti a bude takto vyladěno, tím je pravděpodobnější, že se bude realizovat. Takže ano. Pracujme na tom, co každý může bez problému přijímat energii sedmou čakrou a čtvrtou čakrou ji posílat do okolí. Cítit, vyzařovat lásku, cítit ji ke všemu, ke každé bytosti, i bytosti to, co se pro nás jako bytost nejeví, to znamená i různé takzvaně neživé předměty. Mm-hmm. Takže to je podle mě cesta. Mm. Máme telefon. Tak. Jo, tak ho vem. Vidím, že jsi se nadych, tak jsem to musel hned nadech. Tak volá Marcela ze Znojma. Marcelko, hezký večer, prosím. Hezký večer i vám do studia, Pavle a Mirku. Já bych chtěla zareagovat na to, co teď Mirek řekl o těch srdečních čakrách, o srdci, srdeční čakře naší země. A musím říct, že to tak nádherně řekl, jako by jsme to neřekli nikdo z nás. Já tomu zcela stoprocentně věřím, že je to tak, jak to Mirek řekl, a moc mu za to děkuji. Opravdu. Paráda. Paráda. To je všechno, co jsem chtěla říct a jen tak dál. Opravdu nádhera. Děkuji, Mirku. Mějte se, pánové. Tak, děkuji taky. Ahoj. Ahoj. Já bych teď udělal takový kratičký úvod k tomu, k následujícímu. Stále zdůrazňuji, že lidstvo je dlouhodobě manipulováno tím, že je oslovaná láska jako vztah mezi mužem a ženou. Uvědomil jsem si, že by to mohlo být chápáno z mé strany jako podceňování tohoto vztahu lásky mezi mužem a ženou, či jako určitou dehonestaci takového vztahu. To jsem však v žádném případě neměl v úmyslu. Skutečná láska mezi mužem a ženou, zdůrazňuji láska, a je nutné ji nezaměňovat se závislostí, může být nádhernou součástí našich životů a inspirací pro tvůrčí činnost v mnoha oblastech našeho života. Mm-hmm. Prosil bych písničku. No, vida. A teď to bude. Teď bude ta nová písnička, premiéra nové písničky Míry Zelenky. A nechtěl jsi k tomu něco říct, nebo to až potom? Ne? Nebo už ne. Jsi řekl? Už jsem řekl. Už si řekl, takže to bylo k tomu, vážení, ano, tak jedeme. Já jsem to nazval, já nevím, jak se to vlastně jmenuje, já to nazval Být s tebou. Pohodě. Může se tak jmenovat, protože já nevím ten název. Jo, já jsem o tom nenapsal, no. Dobrý. No, ne, tak, jo, víceméně ano. Tak fajn, super.
bych být stále jen s tebou. Srdce stále září, ale ruce zepou. Když nemohu tě v dlaních svých mít. Je to vášeň, která mysl svírá. Je to touha, kterou duše zmírá. Je to zázrak, když mohu s tebou být. Stačí jeden pohled do tvých očí. Celý svět zmizí a hlava se točí. Jen ty zůstáváš. Jen ty zůstáváš. Co, jak se vám líbila? Schválně napište. Mně teda na první poslech moc. Jak říkám, je tam cítit, na jakém základě patrně ta písnička vznikla. A Mírek by to potvrdil samozřejmě. Tak jo, Míro. Tak, aby nevypadlo, že jsem jenom suchar, který není normální člověk. Je to nějaký filozof odtržený od života. Že? Ano, dobrý, fakt dobrá. A to tě nechci nějak chotit. Znáš mi, že kdyby náhodou vím, se mi to už fakt nelíbilo. Já vím, ty už mě strhal tolikrát kvůli mé písničky. Ale tentokrát opravdu jako fakt, jo. Dobrý, tak jedem. Dále, pokračujeme. Já se obávám, že té druhé části se dneska nedostanem, ale to nevadí. Když ještě se bavíme o té lásce. Ličtina má jenom jeden výraz, aspoň teda v nám známých jazycích. Jo. Možná, že národní, přírodní národy na tom jsou jinak. Mají jeden pojem, láska. Když to mimozemské civilizace mají někdy 3 až 5 pojmů pro lásku. Mm-hmm. Proto když my chceme vyjádřit tu pravou lásku, tak tomu musíme dát přívlastek, bezpodmínečná, příčina nebo mateřská.
Takže to je prostě, já už jsem o tom mluvil mnohokrát, jak mnoho věcí v těch dějinách lidstva, jak podlehá té deformaci a manipulaci, abychom se nedobrali té pravé podstaty. Protože v okamžiku, když si my tady otevřeme srdeční čakru a budeme se k sobě chovat tak, jako se k sobě chovají lidi, co mají otevřenou srdeční čakru, tak nás prostě nemají čím manipulovat. Ano. Nemají nás čím ovládat. Vlastně. Tak, jinak to, co už jsem asi tady říkal, není pravdou, že od lásky je krok nenávisti. Od závislosti je krok nenávisti. To je potřeba si uvědomit. Protože někdo, kdo je opuštěn a miluje tou čistou láskou, tak miluje i nadále, i když třeba brečí nebo jako trpí, že protože to není nikdy příjemné, ale nezačne nenávidět. Obecně jsou energie srdeční čakry lidí v rámci určitého pásma frekvence vibrací. U konkrétního člověka či bytosti pak záleží na jeho výši frekvence vibrací, v jaké části pásma obecné frekvence vibrací srdeční čakry se nachází. Je to možné si to představit, jako že energie třeba u té konkrétní srdeční čakry má tu frekvenci vibrací od do. Není to jenom prostě jedna frekvence. A záleží právě, v jaké té části se ta frekvence. Ono, já když jsem se nad tím zamýšlel, kolik je různých jako variant a doplňujících informací k tomu, co to je otevřené srdeční čakry, k čemuž bych se dostal, kdybych se k tomu dostal v té druhé části, to znamená k tomu, když se mluví o tom egu, to pozitivní a negativní ego, tak prostě tam je takových variant, jsou nejen různá pásma, teda nejen to v rámci jednoho pásma, jsou ještě určité sektory, jo. A další věc je, že my, když teda jako trochu předběhnu to, o čem bych mluvil potom, my jsme vyladěni buď to v máme takzvanou pozitivní složku ega a negativní složku. A když jsme v té fázi pozitivní složky, tak třeba naše otevřenost srdeční čakry je, jdeme tomu plácnu na 100%. A když jsme v té negativní části, jo, máme teda zrovna jsme v té, na té sinusoidě dole, tak ta otevřenost té srdeční čakry může být třeba na 50%. Jo. To znamená, to není jako, mluví se o tom velmi zjednodušeně, ale není to tak jednoduché. Jsou tam prostě různé možnosti a já nevím, většina lidí z nás to do určité míry zná, že prostě znáte někoho, který vypadá, že má úžasnou prostě otevřenou srdeční čakru, všechno miluje a pak ho zažijete za situace, kdy máte pocit, že ten člověk snad nemá vůbec srdeční čakru. Kromě toho, a to se týká i těch sektorů, že jo? Protože někdo třeba miluje zvířátka a už tak nemusí lidi. Někdo nemusí ani lidi, ani zvířátka a miluje květiny. To jsou ty sektory. Jo? Nelze na to pohlížet, nebo lze na to pohlížet, ale je to prostě velice zjednodušící, když vnímáme, ano, otevřenost čakry jako jeden jediný údaj, protože to má takových podúdajů, jo, abychom dostali komplexní představu o tom konkrétním člověku, o té jeho srdeční čakře. Kromě toho také záleží na velikosti vitální energie konkrétní bytosti. Jo. Tím také záleží na síle té energie proudící z jeho srdeční čakry. Kdo má hodně vitální energie a má otevřenou srdeční čakru, tak je to rozdíl vůči člověk, jako ve smyslu toho předávání té energie, té srdeční čakry, je rozdíl, když je vedle člověk, který má také otevřenou srdeční čakru, ale má slabou vitální energii.
tak samozřejmě z něj proudí méně té energie. Z toho plyne, že kvalita a síla či intenzita energie proudící ze srdeční čakry může být i poměrně velmi odlišná u dvou různých bytostí, i když mají obě otevřenou srdeční čakru, a u té samé bytosti ve dvou naprosto odlišných situacích. Je to, já se stále učím, stále dostávám nové a nové informace i k takové, jako by se dalo říct, jednoduché věci, jako je srdeční čakra. Mm-hmm. Kromě toho samozřejmě i specifický vzor vibrací bytosti a každá bytost má zcela specifický vzor vibrací, se odráží i na specifickém vzoru vibrací energie srdeční čakry. Takže podobnost specifického vzoru vibrací hraje roli při rezonanci energie srdeční čakry dvou bytostí a tím i kvalitnějších či méně kvalitních účinků působení energie srdeční čakry jedné konkrétní bytosti na druhou konkrétní bytost. Mohou se setkat bytosti, které mají obě otevřenou srdeční čakru opravdu, ale prostě jejich specifické vzorce vibrací nejsou zcela kompatibilní a ty lidi si nikdy nesednou, i když ty ostatní říkají, jak je možný, že tyhle ty dva lidi vůči sobě ne, že by se nenáviděli, to nejde, když mají otevřenou srdeční čakru, ale jak to, že ty dvě bytosti k sobě nemají nějaký úžasný vztah, když obě mají tak otevřenou srdeční čakru. A to je dané tím, že a pravděpodobně si myslím, že i podobné případy ze svého okolí znáte. Že? Určitě. Takže třeba to zná i sám na sobě. Ano, ano, že prostě jo, vnímám někoho, o kterém si myslím, že je to skvělý člověk, otevřená srdeční čakra, ale prostě chybí tam nějaká chemie k tomu. Teďko nemluvím o vztahu muž a žena jako lásce, teď mluvím o normální vztah bytost. Jo. Takže i to může mít na to vliv a je potřeba s tím počítat, zejména jako bych chtěl na to upozornit z toho pohledu, aby někdo, dejme tomu, že trošku v té duchovní píše neusoudil, já mám nebo nedostal informaci, že má otevřenou srdeční čakru, že jo, a teď komu někdo nesedí a okamžitě z toho vyvodí, že to je tím, že ten druhý ji nemá otevřenou, jo. Vždycky je dobré si zamyslet nad tím, jestli nemůže nějaká chyba být i ve mně. Vždycky je teda do určité míry, že? Ano. Takže vždy je energie srdeční čakry pozitivní pro druhou bytost, ale kvalita účinku, když posíláme někomu energii ze srdeční čakry, se může lišit právě vzhledem ke specifickým vzorům vibrací různých bytostí. Tato informace se samozřejmě týká nejen srdeční čakry, ale i čaker ostatních. Když bych měl uvést nějaký konkrétní případ, tak je to otázka, dejme tomu, telepatického spojení dvou bytostí. Jo, kde oba můžou mít telepatické schopnosti a funguje jim to s třetími osobami, ale vzájemně ne. To, co se jako potvrzuje, nebo je to i snad vědecky a statisticky dokázáno, že většinou, když ti lidé jsou vyladěni teda v tom vzájemném vztahu, protože mají jako na té bázi, že ty energie srdečních čaker jsou kompatibilní, tak jim lépe jim funguje ta telepatie, že jo. Ono to má, dejme tomu, bych řekl, logiku vzhledem k tomu, co jsem mluvil, že když má někdo specifický vzor vibrací, který je kompatibilní s tím vzorem toho druhého, tak se to týká nejen srdeční čakry,
Samozřejmě, ale týká se to i té páté komunikační čakry. A to je jako opravdu prokázáno, že matka dítě nebo dva lidi, dva muž a žena, kteří se milují, že daleko snadněji navazují nebo navazují to telepatické spojení. Jo, když jeden na něco myslí, tak druhý to cítí. Jo. Zejména silnou emoci. Jo. Když někdo je smutný, tak ten druhý to okamžitě pocítí. Já sám mám ze svého života konkrétní jako události, které to potvrdili. Jo. Týkala se to jedné dívky, kterou jsem se znal, a prostě mě zachvátil smutek, a přestože čtvrt roku už jsme spolu nijak nekomunikovali, tak se najednou ozvala telefonem z ciziny, z dalekého. Jenom upozorňuji, že tenkrát to nebylo tak jednoduchý jako dneska. Jo. Že to bylo před nějakými, já nevím, dejme tomu 47 lety, jo, nebo tak nějak. Tak a prostě vůbec bez jakých souvislostí, a dověděl jsem se, já nevím proč, ale já jsem ti musela zavolat. Jo. No, to jsou právě ty, mě těžko někdo může přesvědčit, že telepatie neexistuje. Jo. Ale jenom o tom mluvím, že prostě některé ty věci nejsou tak jednoduché, jak se na první pohled zdají říct, tak já mám otevřenou srdeční čakru, on taky, tak si prostě musíme rozumět. Jo. Nemusí to tak být. Jo. Ale samozřejmě, pokud ty lidi mají skutečně otevřenou čakru, I když jsou poměrně vysoko, i když jsou v té fázi toho nega, té negativní složky ega, tak to nikdy nedojde k nějakým výrazným konfliktům nebo nenávisti nebo něčemu takového. Tak jsem říkal, kromě té srdeční čakry to platí zejména pro tu komunikační pátou, protože předávání při přejímání informací je prostě otázka míry rezonance. Do určité míry z toho výše uvedeného plyne, že když máme zcela otevřenou například srdeční čakru, z další prací zvyšovat účinnost působení její energie na druhé bytosti. Práce na zvyšování celkové frekvence vibrací má samozřejmě vliv i na účinnost energie srdeční čakry, ale i ostatních čaker. Například stupeň té senzibility či paranormálních schopností se může u dvou bytostí lišit i výrazně, i když mají obě otevřenou tu šestou čakru. Právě na základě té kompatibility té specifického vzoru těch vibrací. Tak já si myslím, že to, co jsem tady přiřadil, jako dalo by se jít do určité míry volně s tou srdeční čakrou energii lásky k tématu o koronaviru a současné situaci, a zdálo by se, že to zdánlivě nesouvisí. Já jsem osobně přesvědčen, že to skutečně souvisí, protože naše práce s energií srdeční čakry v této době je obzvlášť důležitá, a obzvlášť důležitá bude v době, která asi nás nemine, jakési ekonomické krize a následujících změn. A věřme, že právě na základě naší práce s tou srdeční čakrou tyto změny budou pozitivní. Tak, já jsem vyčerpal všechno. Máš tam nějaké tak otázky? Krásný, nebo? Takže to vyšlo úplně no, parádně. Máme asi 5 minut dokonce ještě. No, že by tu byly nějaké otázky, tu nevidím. Tu nevidím, Míro, to je zajímavé. I psychotronický test, ale tomu dost dobře nerozumím. Nevidím ty otázky, nevidím, takže... Ani nic tam, žádný text tam není, jo? No... Nic nepřišlo. Takže jo, ale není to tady k tomu. To se dřív týká tady takový ohlasy na ten včerejší
pořad. Já vidět, taky, no, jak jsou krásně rozdělení ty lidé. Prostě, to je, na to nebadí, tak to přečí třeba se ano, tomu. Ano, to s tím nemáme společný otrysti. Vlastně, to jako... No ne, tak máme ještě, já nevím, 4 minuty, tak... Tak tady, co přišel poslední tady, ani nevím, jestli mu nečet, takže tady píše, že mi zdraví a vyjádřit podporu a poděkování za včerejší výbornou jakousi paralaxu, no. Plně, že s námi souzním, no, a že nemile, že překvapil Jarda Chvátal, no. No, ono to je těžký toto, opravdu, ono to je fakt velmi, velmi těžký. Já si myslím, že Jarda do toho šel celkem jako s čistým srdcem, jako on to opravdu takto chtěl hodit a zase je to mnoho dalších, kdy zase Jardu jako vychvalujou, no tak já jsem to tady nechtěl vytahovat, no ale jo. Já si myslím, že to bude, že to probereme ve čtvrtek třeba v té paralaxe, v interakci, kdy tady budu mít patrně, vidíte to, to jsem vám ještě taky ani neřekl, už jsem jí tu kdysi měl, Hanna Marie Vají se jmenuje. Kdysi jsem jí tu měl, je to zajímavá osůbka, která sem ke mně přijde a budeme se taktéž bavit patrně o koronaviru a o takovýchto věcech, protože včera mi navštívila z ničeho nic po dlouhé době, asi po 2 letech, a říkala, že musela, že prostě musela, že jí něco táhlo, že jí musela navštívit, no tak jsme hned domluvili pořad. Tak asi tak. Já bych ale měl tendenci opravdu jako do značné míry to směřovat nejen teda, nebo spíš bych řekl se věnovat situaci, která bude po skončení koronaviru, ano. Než se utápět v tom, ano. Co to je za vir, jak se léčí a podobně. Přesně, protože tak. Si myslím a doufám, že se nemýlím, že to není to podstatné. Přesně tak. Není ani že to není to podstatné, že ano, bylo to použito jako prostředek, jo, ano, jako zástěrka. Nějakému dalšímu cíli, který naším úkolem těch, co se snaží teda o nějakém poznání, tak na to upozornit, že ten koronavir skutečně není cílem zahubit lidstvo, že to je prostředek, a upozornit na to, abychom se soustředili na to, co bude a jak s tím pracovat. Jo. Ano, souhlasím, naprosto souhlasím. To si myslím, že by mělo být právě víc cílem těch jednotlivých. Akorát, že to se nemůže zakládat na faktech, protože se to ještě nestalo, že? Takže někteří jako chtějí mít fakta, někteří zase chtějí mít dřív nějaké teorie. Jo. Ono to je opravdu těžký vyhovět všem, takže... Prostě vy, kdož si myslíte, že byste chtěli slyšet fakta, tak poslouchejte jiné pořady třeba zase. Já si myslím, ale tady že... fakta to jsou, no, co to je fakt? No, já bych rozdělil věci na dvě věci, teda ty informace na dvě, jestli to budeme říkat fakta a důkazy. Jo? Důkazy stejně nikdy nezískáme. Takže podle mě určité názory můžeme do určité míry považovat za ano, fakta. Důkaz bude pouze... Důkaz... Když se to jako fakta ukáže, když víme, kolik, tak, pak to bude důkaz. Kolik těch takzvaně konspiračních teorií se ukázalo, že nebyly vůbec konspirační. Ano, a to je důkaz vlastně. Že? Ano, když se něco ano. řekne a když se to ukáže jako pravdivý, tak je to důkaz. Jako schoda se to ukáže jako schoda, tak to ano, bude pravda. Ano. A čili i důkaz toho, že to opravdu bylo takto myšleno. Že jsme na to upozorňovali. Dobře. No, akorát 59. jsem se ten nedostal k tomu hlavnímu tématu, tak snad mi to bude odpuštěno, ale určitě se tomu budu věnovat příště. Dobře, já tu sice asi ještě... mám teď jednu otázku. No. Taky zdravím oba, děkujeme za podporu, za sílu vám všem, Jardovi, Mírovi, Heleně, všem, jo, to jsou jako vaše spokojená, radostná a šťastná důchodkyně Irena. Aha, ta píše častě. Já bych měl ještě jednu takovou myšlenku, že ten pozad, ten, to 300. výročí, kdyby lidi jako třeba mi naznačili, jakému tématu v takovémto významném výročí bych se mohl věnovat. Jo. Můžou to posílat mě na e-mail, na kontakt mám na stránkách, nebo tobě.
Já myslel, jak se máš třeba učesat, ustrojit a podobně, aby naznačili. To tam budeš ve videu, že? No to já určitě budu špatně učesený, neznám lidi, kteří mi určitě strhají. A máš určitě dobrou maskerku a dobrou, která se o tebe stará, tak ji pozdravuj. A ona tě načenčá, neboj se, aby si vypadal dobře. Tak jo, měj se hezky, Míro. Takže já se taky rozloučím, nashledanou, dobrou tak, noc. Já vám všem děkuju za dnešní celkem poklidný pořad proti včerejšku. A předáváme slovo zpět do studia Midgard, tam už se na vás těším. A on snad se mnou někdy ten pořad nebyl poklidný? Myslím oproti včerejšku. Ne, já vím, ale říkám, se mnou snad byl vždycky poklidný. No, byl, ale já to srovnávám, tvůj pořad oproti včerejšímu. Můžu se poslechnout, jsem to nesl. A ne, ale v pohodě, jako mě to dodalo hrozně energie a takový. Já mám rád takové trošku, nechci říct kontroverznější témata, ano, když se tam něco děje, kdy to proudí, kdy to jiskří, kdy to má šťávu, mám to radši. Tak jo, hezký. Tak se ti omlouvám teda, no. ne, to je že v pořádku. To u mě nejiskří. To je v pořádku. Nejde o mě, jde o posluchače. Tak hezký večer a předáváme slovo do studia Midgard. Tak, proč mi to nezaplo až teď? Já jsem lásky plná, zářící bytom. Já jsem lásky plná,